Rád vás zase vidím. V poslední době jsem ve vesmíru zažil tolik dobrodružství, že už potřebuji prázdniny. Líbí se mi krásné pláže, které tady na planetě Zemi máte. Díky slunci je to nádhera a je to teplo. Klidně bych tu mohl zůstat celý den. Ale podívejte, teď slunce zmizelo. Když slunce zapadne, je noc. Podívejte se na všechny ty hvězdy na obloze. Vidíme jich odtud tisíce. Věděli jste, že slunce je také hvězda? Vaše hvězda. Každé ráno slunce vychází a tak nastává den. Všechny hvězdy, které v noci vidíme, jsou na nebi pořád, ale protože je slunce blízko, svítí silně a jeho zář zastíní vzdálenější hvězdy. Slunce nám dává světlo a teplo, ideální pro moje prázdniny. Odtud zdola to vypadá, jako by se slunce a hvězdy pohybovaly kolem země, ale opravdu to tak je? Pojďme to zjistit. Do toho! Z vesmíru vidíme, že se země otáčí. Na straně, která je otočená ke slunci, je den a na druhé straně je noc. Země se otáčí kolem své osy, pomyslné nakloněné přímky, která probíhá od severního k jižnímu pólu. Ze země to vypadá, že se pohybují slunce a hvězdy, ale ve skutečnosti se otáčí země, i když její pohyb necítíte. Je to optický klam. Než se země jednou dokola otočí, trvá to 24 hodin, celý den a noc. Kromě toho, že se země otáčí kolem své osy, obíhá také kolem slunce. Než země jednou oběhne kolem slunce, trvá to 365 a čtvrt dne. Každé 4 roky se tyto čtvrtiny dne sečtou a je přestupný rok, který má 366 dní. Během jednoho roku máme na Zemi různá roční období. Proč? Sluneční paprsky nedopadají na naši planetu stejnoměrně. Některá místa jsou osluněná více než jiná. Tam je tepleji. Ale protože je zemská osa nakloněná, není na Zemi pokaždé teplo na stejném místě. Když je například nakloněná ke slunci severní polokoule, je v Evropě teplo. Zdá se, že je slunce na obloze velmi vysoko. Dny jsou delší a teplejší. Hurá! Když je severní polokoule od slunce odkloněna, je na ní zima. Zdá se, že je slunce na obloze níže a je méně světla a tepla. To nejsou podmínky pro prázdniny na pláži, ale je to skvělé pro pozorování hvězd. Na jižní polokouli mají zimu a léto naopak. Možná bych si měl udělat zimní prázdniny v Austrálii. Poznali jsme, že slunce je hvězda, že se země otáčí kolem své osy a díky tomu máme den a noc. A že se mění roční období podle toho, jak země obíhá kolem slunce.